A co ty jinýho? Jo, to jsou Goodriche to. Levá 6 vynáší. A 180. Levá 8 vnitřkem klouže vynáší na šoto. Takže pravá 7 vynáší. Horizont dlouhej. 150. Na horizontu levá 7-8 kat. Takže levá, pravá 4 kat. Levá 3 kat. Horizont pravá 3 kat. Horizont levá 2 dlouhá 4 kat. Pravá 4 minus, levá 4 minus. Pravá 3. 50. Pravá 5 kat pro brzdi, levá 6 minus minus. Pravá levá 3 dlouhá, váže mezi balíky, pravá levá 8, pravá 8. Ještě 2 kola? Jo, ještě jedeme. A on už pojede do hejzlu, si myslím. Váže pravá 10 za balík. Ne, on vole dělal tu gumu. Jo, levá 7 mezi balíky, dlouhá 7. A pod most brzdy, horizont dopraví 8 minus. Levá 7. 50, pravá 7. Horizont dopraví 7 na šoto 7. Odboč za balík, levá 7 plus. Dobrý. To je guma. Myslíš? Jo, ale to dojede. Levá 2 na můstek, do odboč levý 7 minus vynáší. A pravá 7 za roh, minus, bacha na to. 60 do tunelu, levá 7 plus, dlouhá. 50, levá 7 plus kat. Pravá 3, do odboč pravý 7 klouže vynáší. To nemuselo. Je v pohodě, ne? Nevím, jedem. 150 levá 3. A 200 rovně. Spíš ne. Ještě 2krát tohle celý? Ne, už teďko pojedeme pryč, jo? Jo? Tak super. Levá 6 minus, vynáší. Levá 6 kat vynáší, tak. 180. Levá 8 vnitřkem, našel to klouže vynáší. Váže pravá 7 vynáší. Horizont dlouhej. 150. Na horizontu levá 7-8 kat. Je, obě mi dej, tyjo. Váže levá, pravá 4 kat. Levá 3 kat. Horizont pravá 3 kat. Horizont levá 2 dlouhá 4 kat. Pravá 4 minus, levá 4 minus. Pravá 3, 60. Pravou 5 kat pro brzdi, levá 6 minus minus. A bude akorát bordel v té gumě, vole. Možná jo, nevím. Pravá levá 3 dlouhá. Váže mezi balíky pravá levá 8 a pravá 8. Teď už teda pojedeme určitě, jo? Jo. Na tuty. Váže pravá 10 za balík. Levá 7 mezi balíky, dlouhá 7. A pod most brzdy, horizont, váže pravá 8 minus. Levá 7. 50, pravá 7. Horizont dopraví 7 na šoto 7. A odboč za balík levá 7 plus. A levá 2 na můstek a odboč pravá 7. Doprava, jo? Minus. Čurák, ty vole. A brda.